5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, kterou obzvlášť pokud máte odběr se zvonkem, za což moc děkujeme, vychytáváte pravidelně každý druhý den. No a tentokrát si budeme tak trochu nahánět husí kůži. Tady je pětka největších hadů na světě. A hned prvním z těchto drobečků je anakonda velká, která žije především ve vodě, kde nejraději loví. Kořist chytá díky zhruba stovce zubů, které má zatočené dozadu a proto slouží jako rybářský háček. Pomáhají jim také spolikání kořisti poté, co ji obtočí a udusí svým až 5metrovým tělem. Samci bývají o něco menší než samice a občas se stane, že samičkám se zalíbí natolik, že je samou láskou sežerou. Panamská krajta ve volné přírodě dorůstá až 7 metrů. Vyskytuje se často v blízkosti močálů, ale najdete ji i na stromech nebo ve vodě, kde vás může jako skvělý plavec dostat jedna dvě. Nejdříve se do oběti zakousnou zuby, pak je omotají svým tělem a stahují, dokud nevypustí duši. Jako masožravec se živí ptáky nebo stejně velkými savci, ale troufnou si v pohodě i na prasata, kozy, aligátory nebo jeleny. Síťovaný python neboli krajta mřížkovaná dorůstá délky až 11 metrů, přičemž má hmotnost 150 kg. Dokáže si pochutnat dokonce i na jaguárech. A pokud mají hlad nebo cítí nebezpečí, dají si k obědu klidně člověka. Pokud byste se s ním chtěli potkat a být přitom v bezpečí, vyražte do Filadelfie, kde v místní zoo žije jediný obrovský síťovaný python v zajetí. Gigantopis, největší známý had z třetihorního období. Stejně jako anakondy byl škrtičem, který číhal na svoji oběť v klidu pod vodou. A byl tak tlustý, že dospělému člověku sahal k bokům. Podle některých spekulací by měl přežít až dodnes, o čemž má svědčit řada fotografií. Z velké části jde ale o fotomontáže. Titanoboa kerechonensis žil před 60 miliony let. Se svými v průměru 15 metry na délku a váhou přes 1 tunu byl největším hadem všech dob. Podobal se dnešním anakondám žijícím ve velkých jihoamerických řekách. Svými rozměry mohl ovšem konkurovat třeba i dinosaurům, ty by měl podle vědců v souboji i šanci porazit a rozmačkat svým tělem. Tak co, brali byste takovýho domácího mazlíka ve své blízkosti? Napište do komentáře, přidejte like pro další topovou dvouminutovku, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!